Dobrý den, chci vás pozdravit z Vrchlabí, máme nádherné počasí, připravujeme volební kampaň. Také bych vás chtěl pozvat k volbám, které budou 28. a 29. května. Náš program, který jsme připravili, je řešením pro vaše děti, zejména pro řešení hospodářské krize, která postihla prakticky celý svět. Jediná strana, která je schopná řešit ekonomické otázky, to je Občanská demokratická strana. Proto vás prosím, abyste přišli k volbám a pomohli nám realizovat náš program tak, abychom budoucnost, zejména budoucnost pro naše děti, nezatížili obrovským dluhem. Ještě jednou děkuji vám, přijďte k volbám. Víte, jaký je rozdíl mezi státníkem a mezi politikem? Státník jako dobrý lékař, a Josef Kochan je lékařem, vám popíše diagnózu tak, jak je, protože jenom tak se dá s určitými problémy bojovat.